Avant, j'étais chauffeur de taxi. Côté pognon, c'était ric-rac même en turbinant jour et nuit, mais j'étais content d'avoir un boulot. Bon, écoute-moi bien. Faut absolument qu'on largue ces clowns. Sinon, ils vont nous passer à la sulfateuse. Alors, mets les gaz. Fonce, ou t'es plus que de la viande froide. Non. Mais t'es bourré ou quoi? Ah, hombre. Ouais, on a réussi. Beau boulot, mon pote. Maintenant, emmène-nous au bar de Salieri. Je vais t'indiquer la route. Vous pouvez m'emmener à l'église dans le centre? Ok. No, radši okolo. Já jsem to zkusil dát na razový do sloupu, jak se tak znám. Vous êtes libre? Je dois aller à l'hôpital de Nouar. C'est parti. Ralentissez, je commence à avoir peur. Je fais ce que je peux, mais vous allez attendre. Vous roulez trop vite. No, dobrý. Nice. Zatočíte, prosím. Děkuji. Dobrý, trošku ztráta, nevadí, jdem dál. Mohlo tohle být sice úplně mega poguran, úplně top, ale lepší než trácet. Lepší je znova. Lepší než jet znova, teda takhle, pardon. No tohle bude hard as fuck, prosím jeď. Jeď, uhni. No dobrý, no, no, 7 vteřin ztráta, nebo 6, no, nevadí, jen dál. A vous
tombez bien. Il faut que j'aille au music hall sur Central Island. Pour le pour, de coûter pour 12:20, tak je to fajn. Díky po. Ahoj, ahoj, mimochodem. No, kdybych to tam neposral, kdybych nestratil těch 7 vteřin, tak když ne, neposral, tam byly jedni policajti, tak bych měl tak 5.24 na tom místě. Což by bylo veeeela bohu. A tak to je jedno, hlavně že jdem dál. Furt může mít lepší než 6.07, což byl předchozí rán. No, 6.07, teď mám 6.09, tak dvě vteřiny zatím, ne, do konce. Dobrý. Prosím trigger, dobrý, 6.13, sekám v pohodě. Není top, není nejhorší, dobré. Jdeme dál, tak tady rovně, dobrý. Tak uvidíme. Zaskočilo mě něco, nevím co. Kamu škrábe mě nos, ne. Kamu, tak už jsem, možná jsem už trochu přišel na to, jak funguje tady ten. Jak funguje ten YOLO jump. Když se budeš koukat co nejdál za sebe, jako co nejdíl, a následně se... Tam co ten člověk tam? Když se budeš co nejdíl dívat za sebe, a následně trošku... No, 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 dobrý. Když se budeš neustále... Ne, to auto ne, doprdele, dobrý, uf. Pokud se budeš neustále koukat za sebe, a až těsně před tím koncem... To je pro blokuje, dobrý. A těsně před tím koncem, než vlastně začneš skákat, tak to pustíš a máš tam prázdno, tak regulérně je těch 90 a pustit prostě řízení. A na ten první skok ho prostě nedržet, on nějak skočí rovně plus minus a nás mě to teprve dorovnává. Teďka jsi to zkusil dvakrát a dvakrát to vyšlo. Ve fakt, když jdeš trošku z boku, tak už to auto chytá extra prostě flipy a všechno. Ale takhle díky tomu tak to trošku saveuje. No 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 no, dobrý. Tak toho jsem se teďka vykoumal, nevím jak to funguje, ale zatím takhle mě to fungovalo vždycky. Oh no no, dobrý. Oh no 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 no. Oh, do prdele, ne. To je v prdeli, to je v prdeli, to je v prdeli. Jedeme, jedeme, jedeme. Dobrý, vypadá to, že se blokli, prostě pojď mizno. Ale ho tady musíme jet pomalu, protože nám musíme jít ujet. Tady ztratíme, ale to nevadí, prosím, ať vyznou. Ztratíme rychlost, ale to nevadí, najzu, jedeme, let's go, kam ty jedeš, dobrý. Trošku ztráta opět nevadí, hlavně je, že jedem dál. Uvidíme, uvidíme. Tak se mi to seká, ježiš, promiň, já nevím, jak ono se to nastavuje a mě to nikdy nějak nešlo. Když tak na to možná do příště mrknu a když tak to zkusím nějak, abyste to měli jako pro ty, co nemají moc silný internet. Takže tam je teďka ten, tam je to 1080p, takže pardon, omlouvám se.
Zkusím to pak do příště vyřešit. Mě to v pohodě. Já vím. A ono závisí i na internetu. No nezávisí se tam, jako jak ti to jede tobě, ale záleží to celkově na internetu. A když můžeš nastavit kvalitu, bude to lepší. Což bohužel mě nejde. Vous ne voulez pas ralentir un peu? Vous ne croyez pas que vous allez un peu vite? Je fais ce que je peux pour vous aider à attendre. Ralentissez un peu. Najdu tyhle zatáčí, takže úplně mega topka. Ralentissez un peu. Vous ne voulez pas ralentir un peu? Oh no. Nice. Tady nastavit, ten problém to tím se Twitch nastavení a kvality affiliate a partnery to mají přednostně. Aha. Tak to já hold nemůžu mít. Takže já affiliate nemám. Ale to vám to nevadí, teď v pohodě. Prdele už. Son bar était juste en bas de la rue et c'était ça ou les coups de batte de baseball sur la tête. Dame clip hoši. Zkusme clip. Já nevím, prostě mě to uhýbání připadá, že to bere, že to je lepší. Já vím, že to je prostě jenom placebo efekt, ale přijde mi, že mě hituje míň. Teďka dostanu 3 hlavy, jo, to je jasný, ale chápete mě. Tak by se mohli bloknout. Najzu. Já zkusím hesnout klip. Jak se vere? Nevím. Pokče. Teď ten druhý, prosím. Na první pokus. Pokče. Omega pogu, kámo. Bude se dneska na ty prýst, doufám. Kámo, přesně 12.09, mega pogu. Teďka to typu na no ball, tak předtím. Lola umí po 12, tak reset. Já taky umím po 12, problém je to, že mě to nikdy nevyjde. Já už jsem měl tolikrát šanci dát po 12 a vždycky se to pokazilo buď Robertem, nebo prostě, že jsem chytl policajty, že jsem třeba chtěl jet. A prostě, že jsem je chytil, tak jsem musel zpomalit, že jo, nebo takhle. Si nikdy nevyberu, no. Jako fakt říkám, já jsem měl třeba, a dřív ještě k tomu, kámo, to jsem měl mega rany na po 12 a vždycky jsem měl klip a vždycky jsem ho posral. Takže tam jsem vždycky já ztrácel, já jsem měl už na hromadu ranu po 12. A 12.01 jsem měl, že jo. Já jsem fakt měl, jako tak minimálně 5-6 ranů jsem měl tak na 11.55, ale prostě se nikdy nezadařilo. Teď se uvidí, jak bude spolupracovat Boltecko. Tohle je bída, ale nevadí. Nice. Stůj. Tohle je sice bad bolt, ale já si nemůžu si stěžovat. Jdeme na 0-1, jo, s českou verzi, já jo, jsem zapomněl. Teďka ho nesmím jezdit přes rohy, rohy jsou tady největší zlo u tohohle typu. Vím, že u toho druhého to nějak neblbne, ale tady to většinou vždycky dělá potíže. Takže tady radši jedem okolo, protože tady jsem to posledně i překlopil u toho dobrýho ranu. Takže radši okolo, není kam spěchat, no i když je kam spěchat, tady i tak, chápete mě. Privět. Thank you so much, man. Good evening, by the way. Brrrr. Oh no. Dobrý. Radši už nejdu tady a pak nemusím řešit nějaký patník, jako. To je takový chytrý krok, podle mě. Sice budu muset zpomalit dřív a musím trochu, jako. Ale myslím, že to nevadí. To je nice. Mostecku hore, dobrý. Tady jsem zjistil, že možná trochu save, když takhle nabouráš do té zdi.
A jak nabouráš, tak ti to insta zastaví a nemusíš dobrzdovat vlastně tou brznou dráhu. Když to asi už ví každý, ale to je jedno. No, jsem si to tak všiml. Ne, neví. No jo. Kam někdo mě píše na Messenger. Oh no no no. A bojím se, kdo to je, jste bratr, kámo, a napsal mě zase nějakou chujovinu. Nebo ne zás, ale spíš, že jsem mě napsal nějakou chujovinu, mě poslal mým, vole, tak to bude pevří. Po druhé, vole, mě to píplo, takže teďka zase nějaký spa, nebo to je někde v nějakým chatu skupinovým. To by bylo ještě víc otravný. Ne, do prda, pust mě. Ty pepego, vole. Pan Vávra mi něco píše, no, že vaše objednávka byla stornována, vole. Potom se mi stane tady toto. Jsem nesal tyto tady. Ježíš, v pohodě, já jsem neviděl, že kdo to píše, já to nevidím. Já to jenom vidím, že to je Messenger. No myslím tak, že pokud to fakt jako není nic důležitého, je to prostě třeba mím, který sice člověka jako zabaví, ale není to vyloženě důležitý, tak by mě to naštvalo. A to není nějak myšleno špatně, prosím tě. Ničivo v tom nikdy daj. O no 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 no. O no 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 no. Dobrý. O no no no. Tak jdem. Tam tohle zase bude top start, vole, pak to posledu zase nějaké misi úplně, kde to člověk nečeká. O oh, no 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 no, dobrý. A zase něco, kámo, co to spamuje? Bratře, nepřišel něco ze skupinového chatu, nějakýho? Víš, o čem mluvím. Ty rodiny některý. Ne? Tak to není ono. Kamo, tak co to může být? Tak jako netuším. Pak mrknu v tom, jak se tomu říká. Běžné rutině u Vincenza. Ono tohle asi gold vyloženě není, jako ten, který jsem normálně mýval, protože já ty časy měl, já jsem je musel napsat ručně, protože jsem si to podroboval bez segmenty. Já jsem místo exit dal safe, takže mě se špatný uložili a musel jsem to odhádnout, který jsem měl. A myslel jsem, že mám tak 5.28, myslím, takže ono tohle není vyloženě jako asi gold. Já musím mrknout, mě to fakt zajímá, co to je. Ale vím, že tenhle tak sedí, že tady jsem měl tak těch 7.45, možná jenom pár desetinek jinak, ale to je celkem jedno. A zase to bliká, kámo, VTF, co to je? Salut Tommy, est-ce que ça, ça irait? Ça devrait. De toute façon, je vais pas m'en servir. Elle pas tape à l'œil, mais c'est de la bonne bagnole. Et c'est fastoche d'y entrer. Tu prends juste ce petit machin, tu fais levier, et quand t'entends un clic, c'est dans la poche. C'est vraiment du gâteau. Merci à la fille. Au parterre. Já
Kámo, já si tady pamatuju od Readmeho ten patník, jak hodil ten, jak chodil ten front, no. Byl mega, jako opět plok. Tohle bude bída, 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 dobrý. Takže tenhle patník nebrat. Jdeme to radši okolo. Opět patník nebrát, radši okolo. Dobrý, tam byl pěšák, ale ten snad nevadí. Ne, asi v pohodě, tady to vedeme do prdele, dobrý, kámo, to policejní auto, celkem rip, dobrý, pohoda. Tak, vystupavle, vím, kámo, insta trigger, nice. Já jsem totiž zastavil přímo na tom místě, kde on sedí. To je přímo na tom místě na mapě, vidíš to, jak tam stojí úplně přesně. Nepobírám. Ne, tady přímo auto, kdyby náhodou. Pojď, Pavlíku, jedeme na výlet. No, dobrý. No. Vidíme, jak to půjde. Teď doufáme v No Police pod mostem, ale to by jinak byl riprán. To tam prostě člověk zpomalit nemůže a ujet jim taky neujde, takže to je celkem rip. Žal furt před sebe. Jenom tady na tu část, tak a jdem hnedka dál. A už, dobrý, policajt nevadí, ale jdeme dál. Tady dobrý. No, dobrý, pohoda. Stále musíme držet. Já si už můžem pomalu otočit a zpomalit. Tak, pomalinku. Ne, hlavně pozor, dobrý. No. Dobrý. To by mělo být v pohodě. Nice. Dobré. Pak si musíme skočit na záchod ve Fairplay, pokud tam dojedu. Za 5.29 jsem fakt nemohl dát jenom ten. Mohlo to myslím, že jsem byl za 5.25 nebo nějak takhle. Když možná to sedí, já nevím. Já si ty starý nepamatuju, ty splity, fakt zrovna ode mě, teda zrovna Molotov si fakt nepamatuju, vím, že já si pamatuju první misi, druhou misi, jaký mám čas a Ordinary. Vím, že první mám 2.00.98, to si pamatuju úplně přesně, následně mám Running Man, to jsem měl za 9.59, nebo 9.58 nějak, takže to je celkem jedna ta vteřina, a nebo půl vteřiny nebo kolik. A pak ta čtvrtá, tak vím, že byl za 7.45, to se tak dobře pamatuje. Takže to taky vím přesně, ale ten Molotov, ten si fakt nemapuje. Ne, kámo, já jsem dostal infarkt, kámo, doslova, jedem, pojď, vytáhni to, pojď, jedem, pořádně to vytlač, dobrý, pohoda. Taký důvod, proč se nemá jezdit přes ten patník, nevadí.
Byli trošičku ztrát, to byly v rámci vteřin, ale to nevadí. Jdeme dál. To je main. Ale bude trošku složitější, protože... Oh, no, dobrý. Doufujeme, že budeme rychlejší, jako. Hlavně se dívat před sebe, protože pokud se budeme dívat za sebe, oni budou pravděpodobně rychlejší. Minimálně té place bude efekt. Takže bychom měli držet kolem toho času, co jsme teďka měli. Trošku ztráta, možná trošku už to bude, nevím. Měli bychom končit 26, což možný je, ale nevím, to asi. To by bylo hodně good, kdyby jsem to dal za 20, do 26. Nebo po 30 by to bylo fajn, kdybych to dal, ale to asi taky nebude. Tady hodně ztratím, tak minus 10. A to je jedno. Hlavně jet. Bude tak 23, 40, no a tady ztratím hodně tady. Tady pando, no. Tak jen. No ale tak 8 vteřin plus minus typu. Tak možná i 10. No 8, no, tak to je pohoda. Pokud to je pod 40, tak je to dobrý. Tak jde na záchod. Hey, Ralphie. T'as des détails sur ce boulot? Ben oui, Tommy. Faut que t'ailles au circuit municipal. Et puis faut que t'empruntes cette bagnole. Mon pote Bobby bosse là-bas. Fais le tour par derrière. Tu trouveras l'entrée sur le chemin. Dis à Bobby que tu viens de la part de Ralphie. Il te montrera la bagnole. J'ai déjà tout arrangé avec lui. Et après? Tu dois l'amener au garage de mon pote. Luca Bertone, c'est dans Newark sous le pont Giuliano. Il y jettera un coup d'œil et il la déréglera un peu. Après, tu la ramènes. Ça m'a l'air d'être du tout cuit. Mais il faut que t'aies fini le boulot avant 1h15 du mat, quand il change de garde. Et il faut que personne sache qu'on a sorti la bagnole la nuit. Alors, faut pas l'abîmer. Vas-y, là, que ça va, rien, pareil, caramba. Alors, te fais pas arrêter. Nevím. Zatím jako, jsme v minusu, to je hlavní. No tak, jak se znám, tak stejně to někde dopadne blbě. Typu, že fair play, třeba se dostanu typu do Trip to the Country a následně budu mít špatný spawn out v tom, v honičce. J'en ai une nouvelle. Elle a pas été très dure à piquer. Regarde, Tommy. Oh my god, lul. Je zajímavé, jak to funguje s tím časováním, protože teďka jede Borec, který jede jak kdyby bez glitchů. A začal jsem asi o 10 minut později než on. A on teďka jede taky ve fairplay, takže to vychází celkem zajímavě. Ne, Rafe, ne. Ne. Co to je, ty vole? WTF? Jedem. Hlavně nebouchni, ty vole. No ještě aby, trochu ztráta. To máš hodně dobře rozená, prostě pak se něco posede, nebo jak zasává to, nebo pal. Asi tak, no. Nebo tady taková pegovina, že ten rál se mě splete do cesty. Než mě nenapadlo, že to nemůžu vzít tam tou trasu. Tohle bude špatný úhel, kam. Dobrý. Tak nice. Bál jsem se. Takový dlouhý není vždycky dobrý. Jennifer, a kdy ty ráne? Už tady čekám. A ono furt nic. No. Kdy bude další run? Ne. Dobrý, už jsem se lekl.
jestli někdo čeká na ni v sobotu, jedna vravela, že na druhé odpoledne bude hovna. Rip. Paní je trošku vyčuraná. Paní nás tak trošku, ne, to nebylo říkat. To by byla hláška jak z mávky z toho, z Meloucha, jak si povídá Pauli s tím. On to hodně, teď od 18. to půjde. Dobře, takže od 18. to půjde, to znamená, že tak 4. září 2023 možná. No. Kamu, jaký to mám parking tady tou poslední dobou. Tentokrát fakt jo? To znám, je to tvoje, tak jo, fakt jo. Évite les poulets comme la peste, parce qu'elles passent pas inaperçues. Tu parles. L'autre garde arrive dans environ une demi-heure. Alors faut que tu sois de retour avant et fais vraiment gaffe. C'est un vrai bolide. Peut-être que c'est la plus rapide du monde, va savoir. Mais oui, Bobby, pas de problème. Je m'en occupe en moins d'une demi-heure. Rem. Limbo tier. Vážně slibu. Dobře, no. Jde mu muset si zesílit trošku zvuk. Já to dělal kvůli vám, abyste neměli ozvěnu, ale drpu na to, budu to poslouchat jak potřebuji. Nezájem, že budete mít ozvěnu. Zní to pak aj možná i líp. Ozvěnu. Mega lubu. Mr. Pro, Joachim, díky za follow, díky tady, přeji krásný večer. Tenhle měsíc? Najednou tenhle měsíc, já předtím tady 18. budu moc. Dopadne to tak, že to bude fakt příští rok. Oh no. Dobrý. Dobrý, snad pohodě, ne? Tady je vidět to mega zvláštní zlepšení. Protože jsem tady na tomhle místě pod tím mostem, vlastně tady pod Julianem, tak býval v čase 33-34. Teď jsem tady o minutu dřív. Já jsem ještě z minulých ranů stáhl asi minutu prostě. Tak to se šílá. Každý den od 18. do konce měsíce beru. To byla dobrá zváčka. To nebyl dobrý skok. Mimochodem, ženy, doufám, že to nebude něco ve stylu trénujeme a jamujeme s Jenny, jo? By the way. Kámo, konečně se mi povedl ten výjezd. Pokčem. To je ten nevela pobud. Chápeš, když jedeš totiž rovně, tak vždycky nějak zastavíš. I když vyjíždíš prostě přímo dozadu, tak i tak zastaví, tak i tak se trošku zastavíš. A tady tím výjezdem tak i hned otočíš a hnedka jedeš, to je ten mega. Ne, nebude, já bojím právě, já potřebuji reakci. Já potřebuji, jo, nebo a jo, tohle, dobrý, chápu. Já chci vidět ten run konečně. Furt jako s 5 hodinama se fakt nemůžeš jako spokojit, jako to je prostě... To je prostě povinnost dát po ty 4 hodiny minimálně.
to můj sen. Vlastně, když to fakt budeš když to jenom potrénuješ, tak, tak ho dáš i pod 3.30. Úplně v pohodě. Já jsem si říkal, že si dát sub 3.10, tenkrát. Ale jsem z toho strašně na větvě, si to někdy dám. Ale jsem z toho úplně udělaný, když jsem to fakt tenkrát dal. Takže takže to znamená, že... A kde jsem, jako jaký mám čas teďka, že jo? To znamená, že když ty máš čas 5.30, tak to musí minimálně 3.30. Přesto nejde vak, sub 3.30 musí být. Jinak to nebude správný rad. Oh no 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 no, oh no no no, to single scratch one. No po 30 by to taky šlo, jakože pokud umíš ten, aj ty straty, který hodně, jako ostatní lidi taky neumí, ještě. Tak například radši si zvykej, což hodně lidí teďka ještě nedělalo. A ty už to taky uměla, tak jako celkem jako pogučambo. Za 3 za 12 dní přesně, oh no no no. Já to vlastně taky asi vím přesně, kdy jsem dal sub 3, protože to bylo... Pokud to ty dal za... Já vím, že sub 3.15 půjde pro mě jak nič. 7 minut gradil a 5 3 a 4 galeria save. A no však jasně. Já mám sub 3 za 12 dní, já jsem to měl asi... Ono se jako zase tajnou stranu tenkrát nebyly ty ztraty, ale zase jako ne zase tak jako změny, takže to bych asi nepočítal, ale... Plně si bez dokončil. Fakt to bylo tak asi... Nevím. No vím, počkej, někdy na začátku září jsem začal a dal a ještě v lednu jsem ho neměl. Ještě v lednu jsem měl 3.09 byl můj top čas. To jsme tenkrát dali ten race a to bylo 2. ledna, to si pamatuju. Takže ono je možný, že to bylo fakt až někdy tak toho asi v tom dubnu jako. Možná 12. dubna typuju. Když se řekne, že to je až po půl roce. Po 7 měsících hranování jsem se dostal k sub 3. A pak během jednoho měsíce jsem to stáhl, nebo jo, za měsíc a půl jsem to stáhl o 10 nebo o 15 minut. Vím, že tenkrát jsem měl úplně nabitý duben, že jsem regulárně měl fakt ran, já jsem ranoval jeden den, to jsem měl 2.57. Následka má tady vždycky hard tady toto. Dobrý, nice. A následně tak jsem měl jsem ran 2.57, to bylo někdy myslím 12. dubna. Pak jsem měl 15. dubna a to jsem měl 2.55 a následně asi 16. dubna, asi o den nebo o dva později jsem měl 2.52. Fakt během týdne jsem to stáhl během 3 ranů fakt asi 7 minut nebo kolik. A pak i po druhé jsem to tak udělal. Že jsem taky to nějak měl takhle blízko úplně. Během taky pár dní jsem to měl. Nebo kecám, v březnu jsem stáhl ze 3.13 myslím na 3.01. A vlastně v dubnu z 3.01 na 2.52. V květnu to bylo na 2.48 a v červnu to bylo na 2.46. Nebo vlastně na 2.45, pardon. Vedle boku sama lama do mela medu a sumi kam jeho mluva a hledat do vědět, že on se vidím mnou nevej, mnou nevej, sebe sumi a nevej, se jistka, že tyko vtí, nevej, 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 nevej. Takže vítám tě tady, nevím jestli jsi tady poprvý nebo ne, každopádně jak říkám, krásný večer. No tak tady toho se bojím. Oh no no no. Dobrý. Jako to je to speedrun. Hej, jako jsme v mínusu. Speedičko nazdar. To jsme v mínusu, to jsem zatím spokojený. Ale jak to bude dál, to fakt netuším.
Jak se pana Spíříčka jsem to už tady myslím někdy viděl. To si pamatuju, jakž takž to jméno. O Knedlíkovi teda nevím, možná fakt tady třeba dal follow, jak byl tenkrát tady ten boost. Nevím, tužím. Každopádně opět obou dvou mám přijít krásného večera. Díky za follow Knedlíku. Jo, tak jsi tady nový. Nevím, že budete slyšet ozvěnu, ale já to mám schválně, protože mne schválně, já nemám sluchátka a normálně na začátku ráno na to většinou mývám ticho, a to mi to nevadí, ale ne, kámo, pustně, do prdele. Jo, super, fakt paráda. Hodně nice, vole. Ach jo. WTF, vole. Tady jsem vlastně úplně nestejným ráno jako předtím. Omega, důle. On jsou nějaký agresivní, jo. Kámo, co to dělám, ježišmarja. Bude zase pepega závod, ale tady jsem tady ztratil zase veškerý safe, no. Takový krásný safe to mohlo být. Sára možná pod 4 za 70. Nic z toho, no. Za kolik to chce dát? Myslíš jako celkově run nebo ten závod? Já jsem viděl Mafiu jedenkrát, ale trojka je zlá. A jo. Tak to pak jo, jako mám podobný názor, jako trojku jsem nehrál, takže nemůžu vlastně obsahovat, jak mi se celkem ten styl nelíbí. Ale ještě jsem to nehrál, takže říkám, já to chci někdy vyzkoušet a pak to je vhodné. Takový run, hej, jelikož můj run není 2.46.17, ale 2.45.53, protože mě tam crashla hra, tak to stáhnout asi o minutu by mě stačilo. A jak říkám, nebo ne jak říkám, ale jelikož nyní pár dní zpátky, asi týden myslím, ta, nebo takhle, řeknu to úplně celkově. Dřív tak vlastně byl, že jo, Jazz, který byl první, ten měl čas asi, ten měl čas 2.45.43, nebo nějak takhle. A můj cíl byl ho překonat, já dřív, když jsem začínal, tak já jsem vůbec nevěděl, že bych na něco takového měl. Ale teďka jako, celkem jako se snažím k tomu jako se přibližovat. Jenže asi před týden tak vlastně Fajsík, který mě furt předháněl a já jsem ho nikdy nedokázal předehnat a já jsem ho nakonec teda předehnal. A to o 2 minuty, tak mě zase taky předběhl opět. A to s časem 2.45.03, myslím, nebo 0.7. Což se rovná právě, že překonal i Jazze. A jelikož já chci být aspoň první v Česku, když už, to je na světě, to je, sice to je možný, ale to musí mít fakt člověk perfektní run. Tak... To musí mít člověk perfektní run, tak to jako tam ta šance je malá. Ale aspoň to první místo v Česku bych chtěl, a to je čas 2.45.07. To znamená pro mě plus minus minuta a půl save, kdyby byla, tak jsem spokojený. Naše YouTube je v popisku, ale dávám tam většinu, nebo ne většinu, dávám tam jenom záznamy speedrunu, takže není to úplně jako aktivní channel. Dávám tam fakt jenom, když prostě třeba se diskutuju nějakou třeba věc Mafii, jak to nahraju, tam jenom tak na rychlo net soukromí, takže to ani nevidíte. Jako většinou tam jsou fakt jenom ty speedruny. Je tam mají vyloženě kategorie, vlastně ne, teď v popisku je odkaz na playlist se speedrunama. A máš tam samozřejmě proklik, že se můžeš dostat až na YouTube kanál. No tohle mě fakt mrzí, to je ten ten. Když tohle furt je tak těch 15 vteřin plus minus ztrát, takže teoreticky jsem furt ještě něco sejnout mohl. Možná. Proč nemáš Mafii v češtině? Rychlejší dialogy. Jelikož dialogy ve francouzské verzi jsou asi o 4 minuty kratší. To znamená, že v pozdějších fázích, když už máš ten run trošku najetej, že fakt jako dáváš, jako hraješ dobře, tak je lepší si dát tu francouzštinu, protože máš tam prostě vlastně čas zadarmo. No já jsem taky dřív hrál, já jsem hrával z češtiny do té doby, než jsem měl, myslím, měl jsem 3.08, tak v té době jsem přepl na francouzštinu a během jednoho runu, myslím, že fakt během asi 5 pokusů, já jsem přepl na francouzštinu a fakt během asi pár pokusů dalších, tak jsem překonal o 8 minut. Nechápu, jak je to možný, ale říká se furt, že ti to zkrátí hru o 4 minuty a mě to zkrátilo o 8. Takže to teďka nepovídám, jak je to možný, ale ho to tak povedlo. Pak už to šlo furt dolů a dolů. Ne, do prdele už.
Jako tady, tady jako fakt asi nic nesejvnu, protože 44:30. No, to bude bída. No, jako... To budu trochu v plusu možná, i tady ztratím fáááá, ale to je. To furt nic neznamená. To je 45 výjíždět a jelikož celková cesta tam zpátky trvá plus minus 3 minuty, tak možná fakt budeme v plusu. Ne? Tak možná tu držíme jak kdyby na té jedné, na jako kolem toho mínusu, že třeba bude mít minus 1 nebo nějak tato. Tak jako lehkej save, lehkej time save. Teda lehkej loops, lehkej save lidi. Ale nevěřím tomu, že by to bylo fajn, protože není to úplně ideálka. Oh no no no, já jsem Mafiu 2 ještě neviděl, je dobrá, hej, netuším. Já jsem hrál Mafku 2 jenom chvilku. Já jsem to hrál jednou asi 5 hodin v kuse a ještě a chtěl jsem pokračovat dál, ale ještě se to nedostal. Já mám ty policajní s Camp Trigger, jo. To mám v plánu hrát zase dál někdy, protože jako mě ta hra jako baví. Ale nechtěl jsem to vyloženě jako hrát prostě přes odpoledne po hodině. Tak já to většinou hrávám přes noc, nebo ne většinou, jednou jsem to hrál přes noc, zabaví mě to takhle víc. Pak ta noc ta, a ještě ta atmosféra Empire Bay hodně nice. Tak hold, musíme předem. Teda s malou dotočím offshore, jakože tak ono. Ono už tam jako nic moc o tom se točit nedá. Tak jako většina lidí Mafii už vysosalo, co se dá a už to většině není o čem skločit. A než točit furt do toho let's play, tak radši netočit nic. A většina věcí už se, jak říkám, vyplejtvala. Kámo, já jsem ho nesrazil? Wait, what? Nebo ti policajti tam. Tohle bude asi bídnej čas, ale tak to bude fakt asi i do toho plusu možná. Protože mít 47 tady, to je jeden tak fakt, no bude trochu plusu. A to nevadí, jdeme dál. Jako měl jsem tady se jednou 30 vteřin, jo, ale to je hold jednou už. Podle hledově přijde, jak se tady, máme se moc fajn, pane Pirusa, jak se máte vy, pane? No, no, no. No, to je fakt bída. Lol. Tady jsem fakt ztratil 30 vteřin, jo. Omega rip. Ach jo. Tak nevadí. Do 10 vteřin se vejdem. Když si furt nehrál jen Mafii, jsem tu nebyl půl roku, po té době furt hraješ Mafiu. Tak já jsem ani moc jako nehrával takhle. A jako jak říkám, já až dám ten cíl, taky už pak jako nechci vyloženě hrát any percent. Jako pojedu sice speedrun mod a pak ještě pojedu Bertone, to jo, ale to je. Já jsem bavila poslední mise. Hej, jako, já myslím, že mě dřív bavila nejvíc skvělý obchod. Skáčeme se, ale neskáčeme, já to, mě, nemám to vyloženě konce tu stratu. Kamo, jsi dement, já už si myslím, že jsi mu fláko. Kamo, jako mít fair play za 22:10, to je šílenost, jako. Jako normální fair play pod 22, vole, to mám za 22:10, vole, jsem fakt pepegra. A to reálně. Já po 24. Ono se to zlepší časem, Marku. Já to taky tak měl. Já jsem taky jsem nechápal, jak mohl dát jazz za 20:45 tenkrát. A teďka to dávám průměrně za takový čas. Dave tady asi není, co? Ani Luby. Bohužel.
Nice. No večer, jak se jako zdržet si máte, máme se moc fajn. Je to krásný večer, sice to není úplně, jako jsem to trochu pokazil, ale nevadí. Na některé mise mám prostě len pomalé a každý nový pokus je tam golf, to je bez času na goldě, takže. Proč se pan Čebovi, nevíš proč se pan Čebovi, jo hnedka řeknu. Hej Marku, jako fakt stačí se prostě to postupně naučit a ono to půjde. Jak říkám, jako ta jízda se postupně vylepší. A jinak, Jirko, to proč se pančuje, tak to je proto, jelikož jakmile ty ho pančneš, tak vlastně, on se vlastně trigne, že tě chce zmlátit, a jakmile přijdeš zpátky, tak on přeskočí větu, takže se jim nešastak 2 vteřiny. On to dělá jako, že ti to vlastně nic nestojí, ale a máš prostě safe. Já to nedělám z toho důvodu, protože já to radši reloadnu. A nevím, jestli když ho pančneš a reloadneš, jestli to funguje. Nebo že třeba když to reloadneš a pak ho punchneš, nevím, jo. Ale kdyby to dělal tak, tak to asi taky funguje, ale... Asi určitě, ale nevím. Nechtěl jsem to riskovat. Oh no no no, dobrý. Ale si nekašlu, no však právě. Já taky. Já jsem to taky tenkrát nevěděl, mě to pak taky vysvětlovali. Ty říkáš, lež, počkej, přijde. Aha. Vyjsi na nějakou mega hru, věřím, že budeš. Jak říkám, já ideálnou většinu fakt jenom mafii, protože já když streamuju 7 sekund, to se jo, tak možná víc, vám přeskočím, myslím, výzvu. Nebo jednu, ale to je dlouho, já nevím, ale se mi to prostě nějak tak. Ale jak říkám, nevím, jestli to funguje, takže když reloadneš a pak opačte, že se to taky furt funguje. Asi by mělo, ale nevím. Mě se knedlíku. Faut que je me débarrasse de la volaille. Jako tohle je podle mě asi největší objev za poslední tak 2 měsíce. Rip. Musím dát výš. Na jednom metru stream, na druhém fotbal potká najzu. Kdo hraje? Naj, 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 naj. Kamu, tady jsem nějak ztratil? Wait, what? Nevadí. Když možná ani ne, on to vyjde na stejno. Tak to je nice. Ano, ne, pokčem. Tady jsem možná zjistil jednu věc, že když se klipuješ skrz zeď, to se vyjde vteřinu, kámo. Jako, jde to udělat celkem dobře. Není to jako úplně impossible, je to celkem EZ, ale... Nevím. Poučili jsme se z minulých chyb. Mimochodem, jak to jinak hraje ten fotbal.
Noj, dobrý. Nazar, Sikang. Sikang V, kam já nevím, jak se čteš. To nebylo špatné tady toto. Nice. Pojď ten druhý, prosím. Nice, let's go. Pokčem, kamo, gold. Kalfi 6-5, výborně. Teď prosím, kamo, ať to vyjde dobře. Já zase neumím střílet. No, neumím střílet. Bylo to úplně v topu, ale dobrý. Tak za hoďku jsem zpět, rip. Pojď, dělej. No, tenhle mě stál tu ztrátu, ale teďka jsem mohl mít... Nejhorší to nebylo, tam sice trošku byla ztráta, protože tam byl seklej, ale to snad nevadí. Ty nepojedeš v hlavu. Takhle tě máme pozerta, měj se. Třeba se ještě uvidíme. Za hodinu by to měl být bastard, jako. Prosím, žádnýho policajta tady. Nice. WTF? Jak to? Haló? Cože? No. Dobrý.
Nice. Třeba tak to, cože bylo jako originál? Ano, nevím. PogChamp! What the fuck, kam lezu, vole? Dobré, dobré. Hey, Tommy. Ouais. J'ai une nouvelle bagnole. 65 chevaux sous le capot. Et si tu mets pied au plancher, elle dépasse les 75 miles. Bude spíma definitivně, hej, nemyslím si. Minimálně ne brzo. Protože rozhodně co chci udělat tak, jak to vyjde, což je toho 25. Tak... To 25. září, tak to fakt prostě chci projet. Což nebude záležitost na jeden ani na dva dny. To fakt bude třeba v rámci týdne, prostě než to člověk dohraje, že to bude třeba 3 hodiny denně. Taky tak to bude trvat dlouho, protože já nechci to prostě hrát ve stylu prostě dojet to co nejrychlejší, ale fakt to budu prostě projíždět jak všechno, co můžu. Budu sbírat, co můžu a všechno. Takže ty budu fakt tak 20-30 hodin, což bude fakt tak třeba 2 týdny minimálně. Ale zkusíme, co se říkalo, že se tady má jezdit přes Giuliano, vole, tak schválně. Uvidíme. A jenom to streamuješ, tento first feel, hej, asi ne. To je za prvé nevím, jak bych to komentoval, za druhý prostě byl to streamovat hromada větších streamerů, takže tady to nesledoval nikdo a všem je to zbytečný. A fakt bude to mnohem víc kvalitnější komentář, každopádně se nebudu koukat ani na jeden, jo, protože to byla blbost, abych to někoho odspoiloval. Člověk ví, co se tam bude dít, ale chápeš, ta grafika, jak to bude fungovat, jak ty auta budou vypadat, aby se postupně rozvídal, jak to vypadá. No, tak tohle mě zajímá, jak tam dojedu. Tohle teda se jedu poprvé v životě v ranu, jo. Ale říkalo se, že to savene. Někdo říkal dokonce 7 vteřin, mě to sice sejvovalo, myslím vteřinu a půl, ale to nevadí. Oh no, dobré. Dobré. Jako vychází to stejně teoreticky pro mě, takže on je úplně jedno kudy jedu. A za skutr, ne? Oh shit! Jo prdele, já jsem vůl. Nice, dobré. Cepirusák, co pak je, pane? Záleží, jako jdeš, no pro mě to bylo rychlejší. Jak říkám, jakože já se divím, že vám to vyšlo rychlejší. Protože mě celková cesta tebe vyšla, myslím, na 1.51 a tebe mě na 1.43 a to jsem jel, a to ty jsi jel přes ten, to ty jsi jel Giuliano a já jsem jel Terranova. A pak jsem jel já jsem Giuliano a měl jsem to poprvé za 1.45, to bylo horší, ale pak jsem měl za 1.41. Hodně to bylo fakt v rámci vteřiny a půl. Když vycházeš na most, nejde se cez bočnou uličku, hej, můžeš, ale pro mě to není rychlejší. Vlastně držíš větší rychlost a jdeš i do toho kopce rychle. Sice ono to asi je úplně jedno, zrovna i u tady toho auta, ale já už to tak mám naučený, tam jezdí to zatáčkou. Možná jsem mladý, ne? Je tak to, jako na jednu, nebo teďka to nemyslím jako na to, že jsi divný, to nejseš, ale na jednu stranu je pravda, že když totiž máš třeba pomalejší cestu na Terranově,
tak máš třeba taky pro člověka pak jednodušší řídit na Giuliano, protože z toho mostu je to možná jednodušší tam to vychytávání té zatáčky. A možná proto pak je to rychlejší. A když máš tu trasu prostě najetou v ruce, tu Terranovu, tak je to možná i rychlejší ta Terranova lokomotiva. Nebo minimálně menší rozdíl, pro mě to taky bylo rychlejší nakonec, jo, ale to je jedno. No to možná tak sedí, jo, lehce. Kámo, takhle, já si připadám fakt jak jazz, vole, s tím časem. +7, +6, +7. Vím, tady se uvidíme třeba ostatní. Jo, však jasně, on říká, že to ještě Jirka zkusí. A uvidíme. Jako jak říkám, je možný, že fakt když, že třeba pro ty jako, ještě třeba, že nemají tu jízdu tak v ruce, tak je to mnohem víc. Na to čekám víc méně. No já taky, dobrá, mě to právě zajímalo, že zrovna jako od něj, on má celkem tu jízdu taky v malíku už. To je fakt jako running man dává dobrý jako. Tak ho tu vidíme. Kámo, ten co tady dělal? Najzu. O čem se tu bavíte? Skipu do Triptory Country, že jdeš přes Giuliano, že jsi říká, že to změříš. To, tak pak řekni, jak to vychází. Jak říkám, u mě to bylo 1.43 Terranova, 1.41 Giuliano, tak sváně to změř a uvidíš. Normálně, jakmile zapneš ze Salieriho baru, tak normálně zapni timer a potom si ti to vypne, že jo, zastaví. Tak v ten moment si to zastaví, jak vidíš, máš čas, easy peasy, lemon squeezy. Majdeme, teďka si musím ještě vystřelit ty dva pro jistotu, uvidíme. Teda rozstřílím, budu muset vzít náboje z broky, což já nevím, kde si má někdo broku, ale to je jedno. Nebo to když tak vezmu tady ze spoda, uvidíme. Tady budu mít možná málo. A nebo možná dostatek. Oh, no, nice. Teďka rychle pro tu broku a půjdu rychle vystřelit tam ty druhý. To už nepotřebujem, ale potřebuji tuto. Tutok. Usíla pompe, ale jdeme na tyhle dva. Ještě tenhle. Nice. Máme to. Popchambo. Já jsem to skipl moc brzo, asi jsem měl počkat na cutscénu. Ono se říká, že když skipneš cutscénu moc brzo, tak to pak není boosted. Tenhle sice vypadá, ale ten druhý může být klidně pomalej. Dobrý, prvního máme, hoši, je to dobrý. Tak jsem to měl i na autosplitra jedu, aha. No, prvního máme, dobrý, tak co ten druhý? Tak, uvidíme. Come on, ne, pojď. Nice, druhýho máme, dobrý. Jak chceš na Mafia Remake? Hnedka řeknu, jak tohle dojedu, ok? Teďka ho třetí auto a uvidíme. To je trošku ztráta, protože jsme zastavili, tak to bude. Nice, let's go. Jak chceš na Mafia Remake? Hej, těším. Jakože, nevadí, jako, celkem mě naštvalo, že toto překládá, ale nedostanu furt zase lepší, než kdyby se fakt, kdyby to vyšlo špatně. Kdyby ta hra vyšla, ale nebyla by ideálka. Že by nebyla tak dobrá, tak radši si počkám a uvidím. Těším se mega. Trailer vypadá superovej, ten gameplay, jak byl ten krátkej leak. Tak je to v pohodě. A uvidíme, co vyjde to 22. teďka.
Tady bude další ztráta pár vteřin, protože tady to hold. Tady to tady cítím, protože za dvě minuty, no již dvě minuty, to teoreticky za dvě minuty bych to mohl dojet. Tak by to možná mohlo udržet aspoň kámo tohle zase, jo. Nezatočil samozřejmě, to je jasný. Takže hold, smůla, takže tohle musíme hold nějak ujet. O čem řeč? O remakeu. O tom se tady mluvilo hodně často. Ne, dobrý, jsem se bál, že to překlopím. No tady možná i ztratíme pár vteřin. Teď byla slava, hej, to asi jedno. Ono stejně, že jo, je to až v září, tak možná do té doby něco bude, možná nějaký podzimní budou. Ty se ty budou možná až v říjnu, ale to jde. A pak furt je to 40, že jo, tak ono stovka, nebo 130 korun, to asi jedno. Dělá se jakoby znovu mafie, no však jasně. Tak on to není remaster, ale remake, že jo, proto se to tak jmenuje. Kdyby to byl remaster, tak jenom změnil třeba textury, zvuk, ale zůstane to vlastně stejná hra, ale dělat remaster z 22 jako na takovou starou hru, už by se hodil právě ten remake. Tady asi fakt ztratíme hodně. Tady tak plus 15 možná, protože fakt ten můj minulý RAM byl hodně dobrý tenhle. Ztratíme třeba dvě minuty tím, že to třeba někde narazí nebo něco. Třeba tady, no tak ne. Uvidíme, jakože bude to ztráta, ale třeba ne tak velká, uvidíme, jak to dopadne. Tak znova flipnul jsem to, rip. Snaž se, hoche, snaž se. Přiběhovou část? Taky mě to zajímá právě, no. Uvidíme. Kamaz si fakt připadám jak jazz, vole, teďka. S těma časama, že fakt to máš po vteřince, že to nemáš prostě minuta, vole. Qu'est-ce que t'as pour moi aujourd'hui, Ralphie? Salut Vince, tu sais pourquoi je suis là? Ouais, qu'est-ce que tu vas faire? Frank savait que ça arriverait. T'as quelque chose pour moi? Colt 1911 devrait suffire, mais j'ai aussi un... Non, to mě pak zajímá, jak to znělo, bo. En Sicile, on a... Tady 13 vteřin time save, vlastně já jsem tady potrbal minule. Gol! Bez de. Očivně to by asi bylo Miláno. Kolik to je 1-0, nebo? Lidi, co tady teďka jste, napište aspoň pokčem do chatu, jo? Trošku. A to trošku pohypíme. Je tam jeden pokčem, každý to tady jste. Děkuji. Ahoj, jak jsem? Privět, Rydny. Mám se dobře. I jak dělá to, jak u tebe dělá? Jak prošel tvůj den svůdně? Dělám stojky. I tried speedrun mode. Oh, nice! I saw that you were streaming. How is it going on? 2:35. Nice. GG. No. Actually, I want to try it too because I played it only on race. So if I will done in future sub 5-6, then I will try speedrun mode.
Or Bertone, I will see. That's not Jenny. Actually, I would like to do Bertone and maybe get second or first place. We will see, but actually that will be pretty hard. And then we will try the speedrun mode and try to get sub 220, because it's probably possible too. Because I lost, for example, 4 minutes in Omerta, I think, because I failed it in Bertone run, and I got. Kamo, tak tohle byl parking na pána, ty vole. But it's a bit boring, no cop chases, no sidewalk tricks. Yeah, that's true, but still it's easier. Kamo, tak to byl pokčem. Actually, it's boring, but maybe it's better when you are playing it in more people, because when you're actually, that's true, because when you are playing alone, it can be pretty boring. But if you play, for example, with other guy or two or three or five people or 10 people, it can be better. To bylo hodně dobré, jestli ten drift. Looking forward to leaderboards. Yeah, that's true. Actually, I'm looking forward to on category extensions, because I was talking about it few months ago, and I'm happy that it's going to happen. Actually, I'm still thinking about the free ride which we created with Dave, but I think that's impossible to get there. But maybe, because that rules are not really bad actually. I don't know. In my opinion, so we will see. Now I will wait a while for starting cutscene, because I know that my game crashed here for so many times. Okay, wait a second and go. Please don't drop. Nice. It looked good. Okay, no crash. That's good. But we will see what will be next. Glitchless speedrun. To myslím dělal už i Lambox. Ono se to nemenuje, nebo nevím, nechci kecat, vím, že jsem to u něj viděl, ale asi tak 3 roky zpátky. A pojmenoval to Mafia 99%, že vlastně nepoužíval Boltrova, ale prostě sdělal normálně ty, myslím, Bertone mi se sdělal, ale používal jsem ty auta, prostě kdyby každý play prostě. Ale nevím, jestli to bylo, že nedělal skipy, to nevím, ale mohl bys to dělat glitchless. Find hidden dog head cop. Yeah, that's most RNG category in the world. Šikasně ve sklipu, normálně prostě jak průjezd, kdyby si jel. A tam by se teprve vidělo fakt jako kde možná i pravý profík, protože glitche na jednu stranu se musíš naučit, ale umět celou jako starou hru prostě jak funguje a umět tu dobře v dobrým čase, to je ještě větší kůž. 1.43 teda nová. Hej, tak máme stejně. Úplně stejně. Teďka zkus ten Julian. Velapogu. Omega Pok. To nebylo špatný. Oh no no. Nice.
Pokchamp. No. Znamená to, že můj speedrun má hodinu 30, že jsem dobrý. Pokud až celou dobu do hodiny 30 a našel jsi nový glitch, tak ano, je výborný. What the fuck? Kámo, WTF? To čo sa stalo? Vous êtes la femme de Frank? Oh, vous êtes venu nous sauver. Merci, merci beaucoup. Il est ici. Tohle hošinový skip, hoši, ten se naučte, jo? Jedna 40, no tak to vychází celkem podobně. Ok, tak teďka si ho budu muset rychle ještě otevřít to auto. Bylo tady trošku ztrátička pár vteřin, ale nevadí. Sarah, díky za follow, by the way. Vítej, vítej. Ten Nick už jsem někde viděl. Vole, tady to neumím ten hlas. Tak hlasitě to fakt, já tak vysoko to fakt nedám. Nemáš za follow. A hnal jsem tak svině přes ten žen. Však já taky. We can steal some ideas from another games, yeah. Takže přes tuto jsem tady nevyspal. Však já taky ne, mě to taky tak vycházelo podobně. Co je pak? Kámo, visit English people, největší shitfest, vole, pro dva speedrunnery, pro Lubiho a pro Sokiho, nebo jak se jmenuje. Oba dva failnuli v podobném místě. Ve stejné misi, ve stejné části, v podobném místě. Ono jako tam nejde o to, že by to bylo divný, tam jde spíš o to, že fakt, že to vycházelo tomu rytmu mimo, ale chápeš, může to být stejná situace. Zase na druhou stranu, on ten čas nemá úplně špatný v tom. On myslím nějakých 2.50, nebo má teďka 2.49 myslím, nebo 2.59, ne 2.49, sorry. Nebo kecám, on má teďka 2.50, ale snaží se dát po 2.49. Jako v další misi máme regulérně 30 vteřin safe, jo, protože nám dropla ta hra, takže proto tam to sice nějak tak nepočítám, ale ok, budu to počítat v rámci toho času 2.46.17. Protože tam je full drop hry, takže. Pokud nám teda znovu bude drop nehra, což by mě ve finále vlastně bylo asi jedno, protože i tak se to horečko. Tady je nejlepší se koukat za sebe, teda před sebe, protože vidíš aspoň kde co jede. Teda kde kdo jde. Což je největší blbost. Nekouká jsem se na radar, vole, já prostě jsem pepega. Budu přizapadit asi nové, ale dokonce s těmi budu, až budu jinak hrát, protože jinak koukám za další zjistí a dobrou noci. Jasně, v pohodě, protože jako, jak říkám, já to fakt tady hardím prostě, protože chci dát ten čas. Já to samozřejmě chápu.
jako není to úplně Fast and Furious, ale, ne, ale je to lepší než do sloupu. Mně se zaplo druhý reprák. Asi po hodině. Lol. Omegalu. Ne. Škoda. Pod 1.25 to nebude bohužel, ale tak nevadí. Kam jak tohle nasere, jo. Par chance. ...45 vteřin, vole. Takže já jsem ztratil ještě někde asi. Tombej Gapogu. Jo, já jsem nevěděl, že tady mám 45, to znamená tak 30 plus minus pro mě. Hello, Primo. Nebo ahoj, Primo. Fuh, dobré, 1.25, 1.45. Let's go. Jako tady fakt nevím, jestli máme přes ten nebo ten. Možná pojedu znova přes ten spodek. Já půjdu asi přes Julián, kámo. Chápeš, vychází to stejně. Jak je to jedno. Nenapadlo by mě to, že bych to někdy řekl, ale zase na jednu stranu. No, nebudu teďka nic zakřikávat. Do prdele. Tak snad jim ujedem, kámo. Myslím si, že to by mělo jít snad. Tady to je trošku dál. Teoreticky to mělo jít v pohodě. Do prdele. Prosím, dolů to rešerše, dolů. Pořádně dolů, rychle. Oh shit, kámo. Tak teďka mám totálně napnutý trenky, vole. Prosím, dolů, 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 pořádně dolů, rychle. Nice. Let's go. My bedroom is 30 degree. Oh no. I'm so sorry. I remember that when I was in Italy too, it was I think at 11 p.m. it was I think like 31 or something like that. I remember it. It was pretty hot. But we get used to it after a few days. First two or three days it was horrible because I was trying to not dead, because that hot I was so full of vole, jsem plnej potu byl. A nakonec to nešlo. No, my to musím dávat líp. It was for me as well. Actually, yeah, because... But still you are more used to it than me, because... Our... Sunny, jako hnedka řeknu. Because our culture is used to, for example, 15 Celsius.
or 20 average. Ten bol dostane za plot. Vlastně ono se našlo, že když vlastně se načítá ta mise, tak se tam ještě načte vlastně model předtím, než vlastně se spavne samotný hráč, jestli se teda nepletu. A jelikož vlastně ty v tom v modelu ještě chvilku sedíš, jak ono se to spavne, tak potom když klikáš rychle pravý, tak ono se vlastně nedespavne. Což normálně by se despavlo. Nebo nevím, jak to tak myslím funguje. Králik, privět, privět. Jak dělá si vojedně. Ratatatatata. Bohužel. Pači mu dočereš hlavný vchod. I já nechtěl sdělat to, potom už to já ani dělal to. Já neznám, jak je to, jak já mohu sdělat to. Ty vole, jeď prosím. Jeď. Pořádně jeď to, vole. Prosím, jeď. Nevybuchni, prosím. Prosím. Nice, let's go. Fuh, nice. Já znaju, je to 7 sekund ili 20, já neznaju. I jak já skázal, já neznaju, jak já mohu to sdělat, protože já nechaču riskit. Možno next time I can try it. Já mohu vyskúšať. Lingvista je víno. To ani ne, člověče. Jsem rád, že něčemu aspoň rozumím. Oh no. Dobrý. Oh, já už jsem si, že to jsou policajti tam před mnou. Což to nebylo modrý světýlko. Tak já tam spavne, čum na to. Fuh. Nice, já už jsem myslel, že to nepůjde. Dobrý. Já hraje počti 20 let. A si ho ještě nachodit nový skipy. Dá. Patřím už to, potom už to... čila věci si vole, nevím jak se to řekne. The people were finding the... skips without scripts, but now after that they are trying to find something new in scripts. So that's the reason why they find out the better get used to it skip, which saves for about 30 seconds. That's so much actually. And then it was kam tady ztratím ještě. I když já vím, jako já jsem měl hodně ztrát. So actually that's the reason why in new missions are getting new skips. Because now the community which understand these scripts are finding something new. I don't know how it all works in other missions. I don't know if they found something, but the better get is pretty nice because better to find skip which saves you 30 seconds than skip which I found which saved like 1 second. And it is clipping in priest. So with any reason actually. No člověče, není tak špatný tady ten. Dopadlo to tak bídně. Kámo, to si děláš prdel. Ach jo. Teď je dopadne tohle dobře, abo na petit, vole. A budu spokojený. Nechápu, jak je tohle možný, no. Jít minutu tam se jít, no. What the f...
Oh no, no, on est dans le zadu. Nice. Qu'est-ce que j'en sais? Ok, ok. Bon, on peut pas. Prenez le camion et tirez-vous d'ici. Tommy, prends le volant. Je te file le train dans une des bagnoles. Dobrý hodně stroj, taky si říkám. Trochu randálek byl. Stýle stav to alebo ní. Já to nedělám. Two days for Mafia Definitive Edition Tape. Yeah, that's true. I'm looking forward to it too. Doufujeme v no... Do prdele. You run your mouth and I'll run my business, brother. You run your mouth and I'll run my business, brother. You tell everybody I'm busted. You talk so much you got me disgusted. Cause you run your mouth and I run my business, brother. You run your mouth and I run my business, brother. You run your mouth and I run my business, brother. You starting telling me you my pal. I hit the man behind hell, my girl. You run your mouth and I run my business, brother. Bratře, chybí tam velké AAM. Velkým AAM to pak funguje. I know we're unconfirmed, but I think I fucked it up somewhere. I will fuck it up somewhere. It's impossible to get it today. Because I really don't think that it is possible today. I don't feel it. You tell everybody I'm kámo, už jsem se lékl, že tohle tam dostoupu. Busted, you talk so much to get me disgusted. Cause you put your mouth and I run my business, brother. Šmel, díky za follow a vítej dneska tady. Vítám tě tady a přeju ti dobrý večer. Trrrrrrrrr, snad se tady budeš bavit a nebudeš muset, vole, nevím co, šneky trávit, vole. Opravdu netuším. No block, prosím, děkuji. No car, ok, nothing. Nice. Najdu. To není špatný. I managed to save 100 euro for Xbox One. Oh, nice! So we bought it or no? Xbox One S? Okay, nice. So good luck. F1. Which is smaller and fits better in my room? Okay, nice. C'est un cuistot de première.
Quand une spécialité du pays me manque, je vais le voir. Attends de goûter à ces fromages. I will play on ISO. Actually, that's easiest way to to play for you, Mafia, definitely. How I heard from you before. Tady tu hlášku mám dobrý, protože vypadá to, že máme potíže. To je takový moc mehl. Kámo, tohle se bojím, vole. Tohle se reálně bojím. Toto nedopadne dobře, vole. Plus běž, jeď prosím, jeď. Ne. Jeď. Faut que je me débarrasse de la volaille. What the fuck? What the fuck? Okay, beru lékárnu, ale. One. Two, three, four. What the fuck, vole Salieri, to si děláš prdel. One. Two. Three. Four. Ne. Five. Six. Seven, eight, nine. Ono tam ještě nahoře ten kretén. Nice. Dobře, ztráta, nevadí. Jedeme dál. Tady to tak takových 20 vteřin. Thank you, Sparkchap. Takových 20 vteřin, 25 možná. Nevadí, jedem dál. Hlavní. Tak to byla ztráta tak 15 možná, protože fakt jsem to reloadl a no tak 20 možná, nevadí. Hlavně, že jedem dál. No, dobrý. Za celou mou speedrunnerskou kariéru se mě... Do prdele. Za celou mou speedrunnerskou kariéru se mě nestalo, že by mě Salieri takhle rychle umřel. Nebo ne, že by mě vůbec někdy umřel, tak jako kdyby to nebylo až moc jako mou chybou. Vždycky to bylo až po nějaké době a ne po chvilce hnedka. Od ztrátička, ale tak co se dá dělat, hlavně, že jedem dál. Nebo nevíme, jestli jedem dál, jo, může to někde flipnout, jo, ale... A už tady bude zpívat Marek Ztracený, vole. Ztrácíš. C'est encore moi.
Aujourd'hui, j'ai besoin d'une bagnole à usage unique, vu qu'on sait pas comment ça va tourner. Ouais, Tommy. Pas de problème. J'ai ce petit modèle. Il marche assez bien en ce moment. Et aussi très costaud. Regarde comment c'est facile. Tady ještě zkusíme novou stratu, vole. Ta vám se bude neuvěřitelné dvě vteřiny. Vlastně tři možná, hej. Insta start of car. Za to, co jsem saveil, jsem ztratil tím, že jsem čekal až kliknu, že mi to nevzalo ten druhý enter, ale tak nevadí. Litujeme, snad to vyjde příště. No, dobré. No. Já nechci VR. Ne, na VR rozhodně nemám, ale na první místo v Česku mám. To bych aj chtěl. Mě si teďka vzal zase Fajsík trochu větším rozestupem, ale myslím, že i tak na tom celkem mám. Nebo aspoň doufám. Jako uvidíme, jako bude to hodně natěsno. Aloši, hlavně pojedu New Strat v tom. Hlavně pojedu New Strat v Bastardovi. Jestonec, ten zase začíná. Like Bugger, Jess, putting us Wojtas. Actually, Wojtas is playing Graces, Jess too, and Bugger is, I think, offline. He was trying it, but I don't know if he's still... Wojtat. If he's still... Kámo, neříkám, že jsem fakt něco saveil. Pokčem, dvě vteřiny, nice. No tak funguje. Wow. Díky za follow, Pokmene. Víte tady. Přeji krásný večer. Takže tady mě to píše sice Gold, ale bylo to za 15... Nevím kolik, myslím, že za 15-40 nebo nějak takhle. To znamená, že musíme tak 30 vteřin tady stáhnout. Na 30 vteřin tady mám. Aspoň na 30. Na 40 mám taky, ale na 30 mám víc. Takový, že je větší šance, že dám 30 aspoň. Wow. Now I hope for no car in... No police car in this part, or any police car in whole this whole mission. Bonne chance. Merci. Salut Ralphie. On a besoin d'une caisse. Výborně. Takhle se saveuje čas Joshi. Jsme jako na frustra. Je jako smetánka, takhle ten druhý, třetí pokus a máme tak dalších 25 vteřin. Elle a un nouveau type de serrure, mais quand on est malin. Jako blbý je to, že ztratím jen tak pro radost, protože tam jsem měl fakt čas 9, myslím 30 něco, protože ten jsem měl fakt jako najetej. Já jsem tam měl výhodu v tom, že jsem měl, Insta ten, že on se mě tam nese, že se nepřijelo auto. Já jsem automaticky mohl jet, že jsem nemusel nikoho zabíjet v tom work quarteru. Tam jsem měl obrovskou výhodu, ale tak to hold, máme smůlu. VTF, vole. Paní zas chytrá, vole.
Tady vždycky hodím radši tachometr, vždycky. On je, Tommy, arrête-toi. If you pre-ordered Mafia Dead, still no. I want it, but then I... Good night, kluci, měj se, Jennifer. Dobrou noc, přeji. V tom případě musíme savenout minutu 20 musíme mít savenout, aby jsme měli druhý místo. Což je possible, ale bojím se, že dáme jenom jazzet. Až já si budu muset hecnout Dave Strat. Potom mě dokáže zachránit vteřiny ještě nějaký navíc. Buď mě to totálně dokurví run, anebo mě to extra pomůže. A tady zrovna je risk zisk, ale nevím kam. Bude mít pebečko fakt jako o 30 vteřin prostě a překonat třeba jazza být třetí. Na jednu stranu jo, ale zase když se mi povede takovej run. No když to je stejný argument i pro to, proč bych tohle dělal. Ne? Bude record today, record rozhodně ne, ale možná top 1, ale to je velmi málo pravděpodobné. Jako top 1 Czech myslím. Ale jak říkám, tam ta šance je velmi malá, protože teďka mám minus 35. Tady můžu sejvnout kolem 30 až 40 vteřin, pokud se bude dařit. V kréme mám taky, myslím, 30 nebo 40 vteřin, myslím 30. Takže to je dohromady tak ta minutka a tu minutku bych potřeboval. Takže a ještě k tomu tak 20 vteřin ztratím. Takže bude to hodně těsný, pokud to všechno půjde jak má. Uvidíme, jako fakt se bojím. Jako ztratil jsem fakt 30 vteřin ve fairplay a ještě někde dál. Tak, teď se uvidí, jak to půjde. Dva fustrat, tak let's go. Ne, dobrý, už jsem se lekoval. A to už by pak nefungovalo. Bohužel.
Tak teďka jako please no police. Pokud bude please no police směrem k Gardnu, tak jsme v cajtě. A fakt jsem jako celkem jako afraid z toho. Z toho bazara, jak to bude. Jako už jsem to zkoušel, našel jsem si novou jako strat, kterou teďka dělávám. Ale by měl být v pohodě. Teď doufáme v Neupolis na mostě, no. Nebo jako na mostě, ne na mostě, ale i dál. Nice. Let's go. Oh no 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 no. Dobrý. Ne, dobrý. Už jsem se lekl, už jsem se lekl, že jsem to předrbal a že mě to jo, dělám novej. 20 vteřin se hodí, uvidíme jak to půjde. Neseknete se, že ne, prosím. Děkuju. Tady je zatím asi snad v pohodě, uvidíme jak to půjde dál. Policie tam nikde, teda, auto nikde jako na propadnutí. Kamo to je starý jako prase. Omega 313, ale to se dlouho neaktualizoval. Jako na to, že jsem do té doby stáhl čas skoro o půl hodiny, dobrý. Omlouvám se, pane, nikde výjimečný, čas není 3.13, čas je 2.45.53, nejlepší zatím. Oh no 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 no. Dobrý. 9.9.9.9.9.9. Čijte, že tohle je v prdeli. Jeď prosím, jeď.
Cambo infarct. Díky Storme, ahoj ahoj. Kámo, tady se bojím. Jako trénoval jsem to, tak uvidíme. Vím, že tady je jeden a ten je dál a pak je jeden ještě blíž. Kámo, tohle bude mega pogu. Takže prosím, pokud se to vydaří na first strike, jsou pořádný pok champy do toho chatu. Jo, pokud to dám, pokud se klipnu ven. Jo? Brr, kámo, pojď. Teď hlavně ty klipy, vole. Let's go! Nice, kámo, nice. Tak pojď mi, vole, prosím, nějaký dobrý time save, tučnej pořádně. A tohle byl dobrý, kámo, tohle byl asi top start, jako možná i ten, mimo ty moje pokusy, co jsem mýval. A je auto bez střechy. Oh shit. Kámo, jako už jsem si totiž našel layout, totiž já když totiž nedělám takový ten skip, že se snažím někdy doskočit, ale když vlastně jdu až přímo k té zdi, tak pak mě stačí namířit na to jedno místo, které je tam v boku a je to úplně v pohodě a funguje to. Dělal jsem to fakt takhle furt a fungovalo mi to neustále, takže asi v pohodě. Jako tady je gold 100%, jenom uvidíme nějaké 1.16 a nějaké 40 vteřin, takže fakt jsem to dal pod ten čas, který jsem chtěl. Takže tohle byl fakt ten best ten, který jsem mohl mít. No tohle je mimochodem co za výstup. Jako dobrý, 1.05.25, to není špatný. Sorry Krelik, já nemohu učítat čas. A s kým jsi šel tyčím někdo jiný? Našel to readme, jestli se nepletu. Nebo ne, našel, možná už to netočíš existovalo, jenom si na to vzpomněl, nebo jestli taky jo, nevím. Ale že s ním přišel on. Asi mě to fakt nějakých, myslím, 20 vteřin. Ale že jsem to měl za 3. Za 15 minut 8, nebo nějak takhle jsem to měl, což je furt sice o 9 vteřin míň, ale je to fakt mega dobré. Teď 28 vteřin, tak uvidíme. Vidím ve seriemi 40 dělat z toho startu, ne. Já jsem tam měl drop hry minulý run, což bylo 27 vteřin. Nebo nekecám, ne, 13 vteřin. Nebo nějak tak, ani se nevěděl jsem tolik tam ztratil, já jsem to již někde, myslím to, někde jsem narazil nebo něco. Vesere, vole. Takže nevím, jako já jsem sám se díval, že tam mám takový safe, aby šlo to až dobře. Takže až kdo mi viděl tu novou ztratu, kámo, to by bylo. Jako nemusí to být insta první pokus, ale aspoň tak třeba třetí, čtvrtý, jo? Fakt třeba ztratit fakt takových 10 vteřin, jo? Save not aspoň takových 10 by se šiklo.
To bude vyjet za 30. Jako Lola už, Lola jede teďka, on se taky snaží. A chce dát pod 2.42, což u něj je celkem pasivo, protože když má čas, ztratil minutu a půl a i tak měl čas 2.43. Tak tam jde vidět, jako, jak to dává. Tak on má na čas fakt tak na 2.41. Když součet jeho nejlepších časů je 2.37. Uhni hlavně. Já už teď víme, se tady totiž posledně naráželo těch policajtů, měli jsme Beyblade a nevím co všechno. A teďka to vypadá dosti obdobně, jo, ale... Já posledně jsem totiž hlavně vystřelil úplně na Pepegu, já jsem totiž neměl střídat a i tak jsem vystřelil. Já tam byl, po mně šel policajt, auto už jelo, ale já jsem i tak vystřelil. Nechápu proč. To bylo na Pepegu, ale to nemůžu říct. Hlavně moc brzo. Jsme nějak takhle. Přesně tak. Jak říkám, člověk musí správně jet. Přejeď sama, to je top nápad tam. Myslím, že to fakt udělá. Oh no no no, dobrý. A pak je zase volební šampaňský, vole, to je zase srajda. Všechno teďka už budou srajdy. Nice. To je totiž horší to, že já vím, že ztratím 20 vteřin, víš? Že já ztratím 20 vteřin v tom Just for Relaxation, pokud nebudu mít úplně top RNG. A teď si kámo představ, že jsem furt ztratil 30 vteřin ve Fairplay. Nebo vlastně 40 vteřin jsem ztratil ve Fairplay. A to kvůli tomu flipu. Myšleno flipu v závodě, což ještě víc na Pepegu.
Teď mi tady přijde vždycky taková takový žlutý pozadí, kdyby bylo, když se podíváš. Takový nažloutlý, jako je nažloutlý pohled. What the f... Dobře, takže ztráta tak 4 vteřiny. To nespadne. No, taky doufám. Mně spadl reprák do prdele. Takže já teďka pojedu už jenom na pravej, vole. Já už nic neslyším. Já se tomu zesílit, kámo. O to horší, že to je totiž zrovna reprák, který mě vždycky funguje víc než ten pravej. Kam já to fakt neslyším, ten pravý je fakt rozbitý teďka. Čím mě budu muset uvinčen za rychle. Hej, sko, nazdar. Krásný večer, přeju. Tak uvidíme, jak to půjde tohle. To bylo hodně smův. Já slyším tu hudbu prostě ze země, vole. To mi vlastně slyším tam z dola. Tady nahoře nic. Vpředu business za uchem party, vole. Typical účest of businessmen. Mě to zase poseru. Tak proč se snaží do prdele. No dobrý. Měl být v pohodě, mě se tam seknu. Nice. Česná čolka. Ježišmarja, to je zase... Super, jsem dostal vteřinu. Ale byli furt to držíme dobře. Tenhle misi je fakt neuvěřitelný klobouček. Jako díky no, jenže on je furt, jako na jednu stranu mezi náma je furt velký rozdíl. Proto tam jako
Až Hannes bude hrát taky takhle, když bude to bude hrát takhle dál. Teďka ho musím rychle, jak bude mluvit. Tak. To zvedl, kam ho ty úplně vřítí, ten reprák. To bylo fakt úplně daleko. Oh my god. Nevidím na tachomíru, jo dobrý. Merci Vincenzo. Ok, on y arrivera. Merci Alfie. Špička bych neřekl, špička je lola. Tak jsem tu, nazdar knedlíku, vítej zpátky. Johnny, are you here? Can I ask you please, are you here? Hoši, protože pokud je tady Johnny, tak máme vole Insta Verify. Zítra bych měl na stránce ráno, kdyby tady byl celou dobu. A že tady celou dlouhou dobu byl. Nazdar, Tomás. Chceš mi říct, že pořád máš se zlepšovat? Samozřejmě. I ve Fairplay jsem teďka ztratil 40 vteřin. A stále se můžu naučit novou stratu v tom, ve Visiting Lispy, po která si byl myslím 20 nebo kolik. Teďka sorry, že máte velkou ozvěnu, že to není, tak nevadí. Ale na část ranu tu byl, to znamená, že bude mít práci jednodušší. A jakož se známe, tak je to lepší. Tak Zíra strat nevyšla. Zlepšovat se můžete vždycky. I Lola se může furt zlepšovat. Sice minimálně, ale může. Nice. Trošku ztráta, ale nevadí. Papíres. Snad to bude v pořádku. Myslím, že stále to nebylo dohráno úplně nejrychlejší, co to mohlo být. Rozhodně ne. Jako ty best segmenty o tom mluví jasně, protože best segmenty jsou časy, které hráči vlastně spojili, kdo co zahrál nejlíp a udělal se z toho vlastně takový výcud, který je teoreticky možný a vyšel čas 2 hodiny 37 minut. Což i takový samotný čas má teďka Lola, protože ten je teďka fakt jako ve vedení, ten má podle mě veškeré goldy, kromě asi Sáry, kde to má myslím beater. Máš kolikátý to občas vůbec? Teď jsem čtvrtý. Byl jsem třetí, ale Fajsik mě teďka překonal nedávno, asi před týdnem. Když dá Lola go, tak je to automaticky go, přesně tak. Když jsme tady jezdíte levely, tak by došlo Lolo ještě víc ten teoretický čas. Právě že nešlo, protože on je rozdíl mezi individuálníma levelama ten, že můžeš použít i věci, které normálně v AnyPercent nepoužíváš. Proto všichni říkali, že to nahradí to, co dělal Alpa, tu tabulku vlastně nejlepších časů, ale to by nenahradilo. Protože časy od Alpy v tom jeho tabulce jsou časy, které zahráli lidi v nějakým ranu. Protože to, že to zahráli v nějakým ranu, to znamená, že to vlastně bylo v oficiálním tom, ale když budeš grandit jednu určitou misi, například v běžné rutině, že můžeš použít třeba Falconer místo toho, který bys v any person normálně nebral. Nebo si můžeš glitchnout formulu do Salieriho baru. A tím si vlastně taky můžeš někdy zrychlit jízdu, protože bys používal vlastně rychlejší auto než Bolt Rover. Nebo nevím, jestli rychlejší, myslím, že jo. Nevím, nechci kecat.
podobně tak ne. No právě, právě proto se právě oni hodně říkali, že by to nahradilo právě to Alpu, ale lepší, když ten Alpa právě zůstane, protože to jsou fakt prostě časy, které jsou přímo ze hry. Ale chápeš, to je prostě individuální level a v tom prostě jsou jiný pravidla než normálním ranu. V normálním ranu prostě se snažíš dojet veškerý měsíc za ten určitý čas, který můžeš normálně udělat, nebo jak to říct, chápeš mě. Prostě používáš ty auta, který máš jenom v Any, neděláš prostě side mise, třeba bys dostal třeba Bruno, nevím, jo. Nějaký takový auto, to normálně neděláš v Rally. To znamená, že vlastně to by hodně změnilo čas. Třeba běžná rutina by se rozhodně změnila třeba aspoň o 20 vteřin. To auto je shit a Falconer je na to úplně perfektní. To jsem přemýšlel, jestli by to nebylo lepší použít Falconer, ale nakonec se od toho opustilo, protože... A tohle prostě je to. To auto prostě nepřijede a bojím se, že fakt to je to. Prostě pomáší Polotov. No právě, jasně. Právě proto. Protože... A na jednu stranu tam je právě výhoda to, že by to bylo v těch individuálních levelech. Kdyby to bylo v individuálních levelech, tak je to EZ. Protože tam fakt jako ti nezáleží na tom, jako máš předešlou misi, že tam můžeš v předešlé misi si udělat úplně cokoliv. Ale hlavně, že tu jednu misi dáš dobře. Proto vlastně v Any% Falconer nevyužiješ, ale v běžné rutině už by se ti hodil. Stejně jako s formulou, že jo, prostě že bys v nějaké misi se by ti radši použil s formulu, která je rychlejší než Bolt Rover, která má myslím topku 225, přičeš Bolt Rover má 180. Samozřejmě v misích, kde můžeš jet jenom v jednom a měl bys hnedka prostě jiný čas, protože třeba přes stranou bys fičal úplně jinak. Měl bys ještě třeba o 20% rychlejší. Což by v finále dělá 20% lepší čas. Co když máš jízdu třeba za 1,50, když si zatáčil, tak je to pohoda, ale ještě ne, dobrý, ne. Lísnul nový speedrun před chvíli. Před chvíli, jako teďka někdy před pár minutama třeba, nebo před hodinou třeba. A pokud to je před hodinou, tak to je hodně čerstvé. Jako speedrun mod, pokud jako tady jste a sledujete tady ty speedruny rádi ode mě, rádi teda, a rádi samozřejmě taky, pokud tady nějaká slečna, tak nebudu dělat vyloženě jenom Any% 20.32, oh nice. Ale pokud udělám Any% v dobrým čase, který chci, pokud se dostanu na to druhé místo, tak pravděpodobně buď zkusím Bertoneran, nebo uvidím, a následně pokud bych dal Bertoneran třeba buď na druhý nebo na první místo, tam oni jsou furt za mnou. Oh shit, kámo. Ty vole. Tak ty jsou dobře nabůstěný, ty vole. A to za mnou nebyli. Nice, prosím tě, zůstaň tam. A dělal bych to Bertoneran a pak bych, dobrý, ještě narazili tam, tak snad to bude v pohodě. Tak buď bych dělal Bertoneran, anebo bych dělal ten speedrun mod, který mě taky láká, ale to asi spíš s někým. Bez samotného, jako sice to je v pohodě, bavilo by to člověka, ale lepší, když to hraješ většinou ve výsledek. Tady bude trošičku ztráta, ale ne taková, jakou jsem čekal asi. Jsem totiž čekal asi 25 vteřin a bude to v rámci asi 15 sekund. No i když ono to je furt víc, než jsem čekal, jo. Čekal jsem, že bych ztratil víc, než jsem čekal, ale naštěstí jsem teďka nečekal a ztratil jsem méně, než jsem čekal. Ale jaký je Bertoneran? Že děláš mise i pro Lukase Bertoneho. Brr. Čau, jaký je rozdíl mezi in-game time a real time. Real time je vlastně reálný čas, vlastně jak dlouho to hraješ. To znamená, teďka já jsem pravděpodobně live 2 hodiny tak 26, já jsem zapl nahrávání kousek, vlastně asi druhý nebo třetí pokus byl tenhle run rovnou už. Já jsem zapl nahrávání trošku později
A to znamená, že jsem teďka na takovém, že hraju 2 hodiny 26 reálného času, ale s tím, že hra se načítá a ty načítací linky, vlastně když se načítá ta hra, tak se odečítají, tak to je ten in-game time, vlastně čas, který trávíš jenom ve hře. A speedrunný mod a jaký? To je mod udělaný speciálně pro Mafii, pro speedrunnery, který vlastně nemá žádný mosty, takže vlastně nikdy nemáš most nahoře, žádný policajty, žádný pěšácký auta, prostě žádný jak kdyby normální běžný auta. A žádný prostě takovýhle faily, prostě auto má udělanou střechu, abys neflipnul a takhle. Tento klip vždy padně? Já taky, já jsem se divil, že jsem to tak dal. Když se poprvé rozhodl, že začneš speedrunovat. Hej, to jsou zajímavý dotazky, děkuji mnohokrát za tento krásný dotaz. Rozhodl jsem se asi v září 2019, tím, že jsem se právě koukal naposledy na Peťana, vlastně tenkrát, že bych se na to dostal skrz Peťana, já už jsem o tom viděl tak 3 roky zpátky, ještě dřív, než to Peťan vůbec speedrunoval. A to jsem sledoval, a to jsem pak začal hrát, zkusil jsem to. Já už jsem to reálně zkoušel asi už v roce 2018, jo, ale to jsem měl fakt časy 5 hodin 30, to jsem ani nedělal skipy, jo, prostě to jsem měl fakt normálně, ačkač. A potom tak jsem zkusil první speedrun fakt někdy v tom září, že jsem to viděl na Peťanovém streamu. A následně jsem se snažil to zkusit taky. Nejdřív fakt bylo mu prostě úplně nejvíc mega čas, já jsem ho pak překonal. A to pak tak zůstalo. Ale celkově jsem se ke speedrunu dostal mnohem dřív, už někdy v roce 2017, možná a to skrz Bagra a Lemboxe, kdy oni aktivně streamovali na Twitchi, což teďka už nehrajou. A hrozně jsem odivoval prostě, jak dali první misi za 2 minuty. A celkově prostě dám za 3 hodiny, nechápal jsem. Peťa nebo Hezus, ne, až trošku později. Jsou oveľa lepší časy na to speedrunu, ano. Protože se protože nechodíš vůbec tady, nejedeš vůbec tramvají, teda tady tímhle tou šalinou, ne, teda nadzemkou, nejedeš vůbec nadzemkou, že to celý skipne, v ordinary routine máš prostě bolt rover, nemůžeš použít. Fakt jako můj čas ve speedrun modu byl 2.27, jestli se nepletu, 2.27, 2.30, nebo jak takhle. A normálně jenom 2.43, že jo, až půl na záchod. Jinak samozřejmě na poslední misi si vypnu monitor jako posledně, jako minule. Budeš dělat Dave strat? Hej, přemýšlel jsem o tom, ale nakonec jsem se rozhodl, že asi ne. Jakože save-nul bych mnohem víc, save-nul bych fakt těch 30 vteřin, co mě tam píše, ale bojím se toho, protože sice vím, bylo to pro mě konzistentní, dělal jsem to asi 6krát mě to vyšlo, ale fakt když slyším třeba Lafu a jak to dělá, že mu to že se mu to nevydařilo, tak se fakt bojím. Reálně to fakt asi zkusím normálně, ale asi to nebudu řešit. Jako sice by mě to furt savelo fakt takových 15 vteřin, ale radši savelu třeba jenom 10, ale budu mít jistotu, že jsem to udělal. Sice ano, jako jistotu tam mám, jo, ale fakt jsem prostě furt tak jako nevrlej, co by se stalo. To bude 3 sekundy s Vysikem, kámo, jestli dám vole 2.45, 10, vole, tak asi poseru. To je Dave strat, to je strata, že vlastně když jedeš k Paulímu, když jedeš s autem, hraju normální Mafii, když, k Gerlíku, a když jedeš za Paulím, tak jak za ním dojedeš, tak vlastně zatroubíš, on jako řekne, že jo, jdu dolů, ty vystoupíš a jdeš si pro jiný auto. Ty nastoupíš do auta, prostě odjedeš, pohoda, prostě cajk, a prostě cajk, a následně vlastně jak už odjíždíš, tak on teprve vyjde a nastupuje do toho auta, který ty jsi tam zaparkoval, protože s tím jsi ho trigl. A následně
a následně vlastně tím saveneš čas, protože vlastně nemusíš čekat, než ona nastoupí, ale automaticky jedeš. Samozřejmě závisí na tom, kolik, jestli se ti spavne auto, jo, protože jestli se ti spavne pomalý auto, tak taky nesaveneš. Pokud třeba mě teďka spavne prostě Lassiter nebo střechový vraj, tak je to v pohodě, jo. Ale pokud to bude fakt nějaký pomalý auto, tak možná ten dvě stranu dělá. Jako pokud bude Lassiter, nebo pokud bude fakt modrý, nebo ne modrý, ale proč řeším barvy, nebo vraj, prostě ten ze střechu nebo klidně ve střechy, tak to asi řešit nebudu. Ale pokud bude fakt ten to pomalý auto, takový ten, to bílý, ten Chrysler, nebo jak se mu říká, tak to asi udělám Dave Strat. Uvidíme. Pokud bude Lassiter, tak to neřeším, to pojedu i tak. Nebo jako můžu to hecnout, ale fakt prostě se bojím, že ztratím celý run. Modrý je rychlejší. Prdele, zase tady ten borec, vole, kam lezeš, Pauli, hlavně se, vole, někam nepropadní, vole. Jak to bude úplně v prdeli ten run. Konečně se mi dobře se mi podařilo jen tak pro rozčího jsem se nejvíc bál, vole, a nejde to v pohodě. Prosím, ty to neposel. Nazdar, Petrisko. Ne, do prdele. Ježišmarja. Vole, jaký galimatiáš zas. Pokud musíš dát, aby jsi byl v top CZ. Pokud dám čas po 2 hodiny 45, tak jsme v cajku úplně a nemusím řešit vteřiny. Pokud bude trošku nad, tak to bude těsný, protože Fajsík má, myslím, kolik má Fajsík? 2.45.07 nebo nějak tak? Můžete mi když tak někdo najít, plus? Proč mi jde snížit kvalita streamu? Promiň, a ono se to často bere, že se přednostně berou ty, co mají suby, které já jsem si nechtěl dávat. A někdy to dávají i jako jiným streamerům, a mě to tím nedali, takže bohužel, omlouvám se. Pomáhá to skákání, pomáhá hodně, protože vlastně ho boostneš, on normálně rychle nechodí. A tím vlastně, jak na něj skočí, tak ho šoupneš. Takže si neměl tratit těch 60 sekund. Já jsem se snažil, ale ten fairplay, fakt tam ten flip, to prostě automaticky do mě narazili. Sice ano, trošku jsem předjel předně, ale každopádně tak to bylo celkem jako fail. Takže ho se uvidí. Když se do PPK, tak jsem mohl dát i lol, nemohl. Lol bych dal, pokud bych veškeré mysle dal absolutně perfektně, což je absolutně nereálné. A reálně mi je jedno, jakože jestli... Pokud nedám lol, tak mě to je úplně jedno, člověče. A i když ten, i pokud tenhle run se vydaří, tak je mě to šumák, jestli dám lolu nebo ne. Jakože mě je jedno, že ho nedám. Pro mě je hlavně ten můj cíl, který bych si ještě před 2 měsícama nemyslel, že by ho někdy mohl dát. Hrál si Ducky Outlast, nehrál. Mám ho v tím knihovně, ale nehrál jsem ho, já jsem na to nikdy na takový hry nebyl. Ty golči jsou jen tvoje, nebo celkově co všichni vlastně speedrunujete? Ty jsou jenom moje teďka. Pokud se jedná o jednotlivý timer, tak je to od toho člověka, takže vlastně za dnešní run jsem dal 5 gold timeů. Vlastně 6, protože jsem dal ještě v Molotov party. Pořád nejsem na speedrun. Můžeš napsat, zkusit napsat Modovi. Myslíš, že šance na VR rozhodně není. Pokud bych chtěl VR, tak bych musel už teďka dávno být někde úplně dál. Na 45.08, kámo, ty vole. Ano, pomáhá, protože on, že ho původně byl, já ti pak ukážu, jak poběžím. On původně byl tady, že jo, tam až vzadu. A tím vlastně jsem si, ty vole, ne. Dobrý. Tím jsem si, do prdele. Dobrý, už to nebudu řešit. Pak to remakeu možná, když ho fakt dohrám třeba dvakrát, tak pak to třeba zkusím. Protože se bije Pavel, protože původně stál tam a teď stojí tady. Takže jsem saveil tak 2 vteřiny tím, že vlastně nemusím tak dlouho běhat. Ale nevím, kde dá timer, když mám jeden monitor. Hej, jako timer asi úplně jedno, to jako můžeš mít to vždycky na telefonu. A má to na YouTube kanál, vlastně my teďka víme, že minutu a někde se nad minut, plus minus 40, no právě, tam je fakt jako malá šance to dát. Tak jako absolutně všechno perfektně, nereálně. Teď uvidíme, co bude za auto. Jestli bude něco zatím, jo, vraj, tak to by mohlo být v pohodě. No pokud bude Lassiter zatím, aha, ty mě ujede, vole. Nice. No možná ne. No tak ujede, vole. Nice, dobrý.
Ty vole, ne, jeď. Do prdele. Takže musíme až dál. Kámo, nebejte těch policajtů, je to v cajku. To by bylo dobrý auto. Ale fakt takhle to je hodně mega. To je samozřejmě ztratil vteřinu. Jako ono, tohle je taky v pohodě, to nemá dobrou rychlost, ale fakt se bojím toho prostě, že to. A mně to stačilo. Aspoň, že je modré. A mám tam plátinku levý. Jde klip? Najzu. To už můžeme zahodit. Takže teďka máme tak 4 vteřinky jsme savely. Okay, petit. Qu'est-ce qui t'amène? Je viens de la part de Poli, j'ai besoin d'artillerie. Poli, ouais, je le connais. Enfin, je crois bien. Poši, pokud tam bude auto, tak asi dělám Dave Strat, kámo. Il bosse toujours pour Sally. Hej, až ten lesky klip, já vůbec nevím, kámo. Teďka mě to úplně jedno. No, asi fakt dělám Dave Strap. To je furt 15 vteřin, který se mě můžou hodit. Sice je to održku, ale jako přemýšlím, to asi fakt udělám. Protože já v normálním ranu, jako mám sice 30 vteřin, můžu se mnou tak 15 a ty už jsem ztratil tím, že jsem dal to auto. Takže podle mě to asi možná i poslední záchrana tady toto. Hoši, děláme Dave Strat. Buď Dave Strat nebo Rip. Díky, Vojtas. Jako asi tady by se hodil taky, ale to už je teďka jedno. Díky, Hoši, díky. Musím udělat ten Dave Strat, protože fakt jako mám 1.11 a pokud savenu 5 vteřin, tak jsme 1.16 a bude to, jak bude to close jako prase, kámo. Takže možná to fakt hecnu, kámo. Nazdar, Luby. Pokud tam bude dobrý auto, fakt třeba takovýhle, třeba prostě ten Wright, tak dělám. Pokud tam nebude žádný, tak na to seru, ale... A pokud tam bude dobré, tak jedu Dave Strat. Se si tím možná poseru úplně celý top run, ale to je asi jedno. Teď nebo nikdy. Takhle já se nemůžu otáčet. Teď došel, nazdar Rave, musím dělat tvou stratu, to je co? To je terno. A jestli vyjde, kupuju ti zmrzlinu. Nevím kde, ale to je u pana zmrzlinky rozhodně ne. Kámo, ten Lassiter, vlastně nebude žádný auto tady. Tady nějaký auto, ale tady není žádný. Takže ho musíme dělat, vole, nemůžeme dělat Dave Strat, vole, tady není žádný auto. A to tamto, než dojede, tak to je pozdě, vole. Já to zkusím, kámo. Jo, to jsem si fakt pomohl, vole. Ještě pomalejším autem, vole, já jsem fakt creepl. Tak tímto jsem ten run totálně zaklincoval, ty vole. Tak já jsem fakt dement, vole. Il est un peu tordu. C'est un vieux cinglé, mais il a du bon matos. Pourquoi on surnomme Yellow? T'as pas vu ses dents? Hoši, tyhle straty, vole, poctivý. Umím to, vole, pořádně. A zase lepší jsem mohl tohle dělat bez risku, že to flipnu. Umíš, ale špatný auto, no právě. To byl glitch. No.
Bylička je mi asi posrala ránu. Jako to mohla vyzerat normálně, že zatroubím, vystoupím, vezmu auto a odjedu. Tím bych sejvil hodně času, ale tím, že jsem tady záleží k tomu to pomalejší auto, s tím, že Pavel už vycházel, tak mě to nesejvilo vůbec nic, protože jsem ještě na ně čekal. Ale... Takže bych vzal to druhé auto, který je ještě k tomu rychlejší, tak by to bylo něco úplně jiného. Takže očividně asi rypsa fajsík, ale to je takhle kokotní. Ne? Uvidíme, jako šance tam je. Do prdele, vole. Běž, vole. Ach jo, takhle si posrat ran, vole. Tak perfektní ran to byl. Celle du coffre. Quoi? Dans son bureau. Moi, j'ai tout le temps fait quelque chose. What the fuck, un bégis? Naši Fajsik se raduje, vole, ten má teďka fakt nejšťastnější den, vole. A reálně, vím, že teďka se jakože extra šťastný, vole, že se tohle stalo. Bo já jsem to měl stejně. To je fakt asi jenom sub jazz dneska. To tady ztrácím hodně, vole, to mám, teďka vyjíždím a jsem tam za minutu, vole. A to už ztrácím. Takže tohle prostě úplně v kekelu, vole. FICQ GG. Možná nemám ani jazze, vole. Budu mít, vole. I když ona na jednu stranu, i kdybych to dělal s tím druhým autem, tak i tak bych třeba měl třeba 5 vteřin, vole. Takže ono ve finále je to asi jedno, ale no ještě toto, vole. Ještě flip by to chtělo, prosím. Ještě bych to chtěl flipnout, vole. Jo, fajn, vole, minuta 11. To je v kekelu už. Nice, tak GG, vole. Jo, tak vole, ještě toto, vole. Kámo, takže já myslím, že... Kámo. To je totální kokotina, vole, co jsem teďka udělal, vole, ještě nastoupím do auta, vole, WTF. Jako aspoň ten jazz, kdyby náhodou. Fajsík je teďka, vole, happy. Toto byl ten run. Jež mám na jednu stranu i to, že jsem tam poslal takto. Tak to taky dělá svoje. Tak to je už jedno. No, co se dá dělat, není vždycky posvícení. A já jsem se těšil na ten šťav na ty 2.44, vole, já se šoupnu o jedno místo, kde už jsem byl, vole, já chci být druhý, ne třetí. K čemu mi bude třetí místo, vole. Zíra, ten hráč, který se dokázal dostat nejdál na druhé místo v českém žebříčku, vole. Velice úctihodná pamětihodnost, vole. A mě tohle byl gold, vole, takže tady taky už nesejdu. GG Fajsíček. On jako na jednu stranu, jak říkám, jako i kdybych jel s tím druhým autem, tak i tak bych asi nesejvnul. Kdybych jel s tím druhým, tak by to bylo tak 4 vteřiny nebo tak, než on doběhl ke mně. A to auto bylo takový pomalejší, o takových 5 až, no tak 10 vteřin jsem tam ztratil. Což i tak asi je asi jedno.
Což 10 vteřin by mě asi moc nevytáhlo. Možná to dám za 2.45.16 a já jsem ztratil 10 vteřin a třeba to bude tím, jo. Ale to už je teďka jedno. Ahoj, to teďka čeká, jo, jede. A hlavně já už jsem teďka úplně v pohodě, protože už vím, že jsem to posral. Hrám jenom Jezzer. K čemu mě porazit Jezzer, a co to je? Dobrý, šoupne se vás dolů, a k čemu? Já nechci být před, jenom před Jezzerem. To si dotáhnu, jo. Ať si pak vole Fajsík vezme 2.41, už to pak nezajímá. Nechci být aspoň jednou být první v Česku. No. Ach jo. No jo, no. Když je zíra PPG. Kámo, už mě, málem mě spadla hra, hoši. Mě neodpovídala hra. Mě spadla hra, hoši. Mě spadla hra. To už se nemůže víc posrat, vole. Omega lul. Kámo, dobrý timing na to, vole. Ani nemůžu stopnout timer, vole. Kámo, já to se nesavene, protože prostě to je tohle, takže tohle je úplně rip. Tohle nebude save, kámo. Hoši, tohle je ta hra, vole. Tohle je mafia, vole. A já ani nevidím tu hru teďka. Já u něj nevidím v tom, jo, už ho vidím, dobrý. Not responding, nice. Ještě dobré, že si to pojebal předtím, kdy máš to občas, tak tě jebne. Tak já jsem měl to, no to je pravda, to je zase na jednu stranu pravda. Ale tohle se pana Vávra nedělá, vole, aby mě spadla hra zrovna tady. Tak jo. Jako safe tam nebude, hoši, to vám říkám, vole. Jdete na to, není tam. Je tam. A ten dobrý něco ztratil, takže i tak můžeme jít dál, hoši. Je to dobrý. Tak aspoň toho jazze můžeme dát. Já jsem tady ztratil aspoň tak minutu. Nechápu, jak se tam dokázal udělat, jak se tam udělal safe, ale... Já vás teďka bojím, že kliknu špatnou misi, vole. Takhle musím kliknout vedle a teďka takto. Aspoň toho jazzy, když už. Tak počkej, edit splits, deactivate, activate. Tak a aspoň toho jazzy, když už. Uvidíme. Tohle už je nakekel, tohle dojedem špatně, ale je tam velký drop, takže aspoň toho jazze. Uvidíme, jak bude dlouhý ten save. Ale teoreticky by to mělo být dobrý. Kámo, jestli to nebude pod žeze, vole, tak já už nevím, vole, bude to 2.45.35, vole, já se tady poseru. Jako netypuju to, že to vyjde, vole, vlastně, že to fakt bude o vteřinu. Nice. Vela pogu, vole, dobrý. Kámo, to si ze mě děláš prdel už. Kámo, já to fakt nemám. Omega lul. Lol. Pojď, prosím, ať to vyjde dobře, ať to vyjde dobře.